Holky, holky, kdo je tady? Já, Ali, běž prosím tě nakrmit králíky, jo? Jo, jasně, zítra jsou Velikonoce, já se těším, budem si zase hrát s králíčkama na Velikonoce. Jo, a víš co, možná, to se ještě neví, ale možná se narodil kuřátka přesně zítra. To by bylo super, přesně na Velikonoce, tak jo, já jdu na ty králíky. Jo, Ali. Ahoj králíci, čekajte, ještě kamení vás nemusím. Hop, je, promiň, že to na tebe spadlo. Tak. Oh, nemůžu přelézt. Tak to nevadí. Tak. Já si to tady otevřu nějak. Tak. Tu. A už je rán, jsou Velikonoce, jak krásný den to dnes bude. Jak já mám ty Velikonoce ráda, je už teplíčko, no prostě skvělé. Doufám, že na nás zase přijdou nějací kluci, my jsme včera malovali a předevčírem vajíčka, no to se teda těším. Já tě netěším. Proč se, Míšo, netěšíš? Já nemám ráda Velikonoce. Proč? No protože, tam si ti kluci nás mlátí, jo, a pak my jim za to něco musíme dávat. Já, vy máte tradice. No to je jedno, jaká je to tradice, ale vem si, on nás mlátí, jo, a my jim za to dáme nějaký čokoládky. No kde to žijeme? Jakože, představ si, ty někomu něco uděláš, on ti za to ještě třeba zaplatí? No to je hrůza. Ne, jako když se na to díváš takhle, tak jo, ale ty tradice, Míšo. O, teda jo, no. Míšo. To je divné, ty vždycky taková pozitivní, ty zase taková negativní. No jo. Na, Velikonoce, jubí. Holky, musím vám říct špatnou zprávu. Co? Ne, o Velikonocích ne, prosím, špatné zprávy. Velikonoce jsou skvělý svátek a já nechci špatné zprávy. No. Ali? Ano, co je? No, utekli králíci. V pohodě? Ale jak se ti to mohlo sakra stát? Ty jsi nechal otevřen nebo co? No když já jsem ten plot nemohla přeskočit včera, no a jsem to trochu otevřela a asi špatně dovřela a Alexo, ale víš, že ta ohrada se nesmí otevírat? No já vím, ale Alexo, sedni si. No holky, musíme ty králíky najít, jo? Tady chodí v noci lišky, aby jim něco neudělali, to je nebezpečné. To taky se může stát, že zítra už tady najdeme nějakého, že už bude zakouslej od lišky. Ach jo, ale můžeš za to ty. Hele zlé, nechy být, jo? Jaký mám nechat být, že ona nám tady má třeba možná i zabila králíky? Hele, neboj, oni se najdou. Ničeho si zlé neboj. No dobře, ale víš, já jsem tak ve stresu, já ty moje králíčky mám tak ráda. Já to vím, zlé, ale neboj, oni se najdou. Hej, říkáš, ale Alexa, ty jsi u mě šla dolů. Hele. Ona udělala blbost, ale myslím si, že teď si ji sama dost odpíká.
Ok, zle naštvaná. Ale, hele, udělala z blbost, ale já bych ti to odpustil, no. Ale zle nevím, no. Ach jo, holky. Neboj se, oni se najdou. Jo, snad jo, no. Ale co kdyby ne? O, to bylo dobré salto. Můžeš to zopakovat? Nebudu to zopakovat. V klidu, ale v klidu. Já jsem v klidu. Ale... jsem smohla z těch králíků. Tak jedem, hele, to bylo aspoň dobré Velikonoce. Co je na tom dobrýho? Na nás nebudou mrátit kluci, ale budeme hledat králíčky. Tak jo, tak jdem na to. Ale musíme se rozdělit, takže já půjdu s Alexou. Ty pojď ještě s Telly s náma. Vy půjdete spolu. A vy dvě půjdete spolu, jo? My půjdeme tam. Vy půjdete tam. A vy půjdete tam. Dobře. OK. Ok. Jej. No prostě jo. Platí. Ano. Super, snad se najdou. Taky doufám. Králicí, králicí. Kde jste? No, kde jste? Králičci, kde jste? Alo, já mám mrkvičku. Hele ho, pojď, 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 mám tě, tak. Už jsem jich mnoha naštvá, jupi. Ok, už jsem našel jednoho králíka. Održel zatím. Dobře. Čekej, tam jich třeba bude víc. Nebo aspoň doufám. Králičci, kde jste? Kde jste? No, tady, pojď. No, ty skáčeš, jo. A mám tě. A jdem. A jdem. Taky další. No to teda jsi hodně dobrá hledačka, Nino. Já vím, že jsem dobrá. Dívejte, jeden se mnou už sám doskákal. A poslední taky, takže už to všechno máme. Jupi, zvládli jsme to. Jupi, teď ještě musíme chytnout. Musíme ještě teď držet, oni by utekli. On je velký, čekejte, já ho chytnu. No ho chytnu, já jsem si na něho sedla. Ježiši. Tak, a už jste všichni tam. Ohrada je spravená a už snad nikdy nestrchnete, doufám. No, dali jste nám práci. No, ale jste raz to milí, že? Tak já jdu. Jupi, vy jste je chytli, super. Jo, to jsou strašně ráda. To jsou moji malinčí králičci roztomilí, no já bych to bez nich nezvládla. Ahoj. Kuk. Tak. Holky, myslím si, že jsme udělali dobrou práci a to by si žádalo výšťku. Jo, pojedeme na výšťku. Holky, klidně jeďte. Ne, už je to dneska jedno. Jsou Velikonoce. Tak si to užijte. Běžte se projet s koníkama. Já jdem se projet. Tak, já si vezem tebe. A už jednu. Jdeme. A dneska se mě po první životě ty Velikonoce fakt líbily. To bylo super. Já jsem ti to říkal, že se ti tyto Velikonoce budou líbit. Ale víš, že vlastně za to můžeš ty, že ti králíci utekli. Mě už nepřipomínej, Míšo. Hihihi. Ale jiné rozčiluj se, můžeš za to. Už toho nechte, holky. OK. Jo. Ano. Co mám říct? Tak já říkám ne.